Vítejte v pořadu Různými směry. Děláte si selfiečka? My jsme se přišli zeptat odborníka na slovo zlatého Zdeňka Škromacha. Víte, kdy a za jakým účelem bylo vymyšleno selfie? Tak pokud jsem měl možnost pátrat v historii, tak to už bylo někdy začátkem 20. století, kdy vlastně vznikla fotografie jako taková vlastně formou autoportrétu, focením do zrcadla. Nakonec mám taky několik takových fotek ještě z dob tinežrování, kdy jsem ještě měl fousy, dlouhé vlasy. Docela zajímavé fotky, možná, že jednou dám i na Facebook. Myslím si, že je to docela zajímavý způsob, jak ušetřit za asistenta, protože nemusíte mít osobního fotografa, stačíte si vlastně dokumentovat svoji činnost vlastně sám a být aktuálně i se svými přáteli, se svými voliči a moci je informovat o tom, co člověk vlastně dělá. Jaký je pro vás nejlepší úlovek? Tak nejlepší úlovek byla asi fotka s prezidentem Milošem Zemanem, a kdy v pozadí je vlastně fotka Tomáše Garrigua Masaryka. To si myslím, že byla asi nejúspěšnější selfie. O vás je známo, že chcete kandidovat na prezidenta České republiky. Kdybyste byl zvolen, pokračoval byste dál? Já nerozlišuji funkce, prostě člověk je v nějaké funkci a pak je to o vztahu k lidem a myslím si, že i český prezident by měl být lidový prezident a že by měl žít s lidem a k tomu lidovému přístupu patří i selfie, takže myslím si, že i k těmto funkcím to je nakonec, jak jsem uvedl, selfie s papežem ještě nemám, takže možná, že jednou se to povede třeba prezident a papež. O vás se říká, že jste stínový ministr Facebooku. Tak je pravda, že mezi i profiky, kteří se pohybují na Facebooku, tak docela mám dobrou komunikaci, ale na druhé straně zase dávám často na vlastní intuici a musím říct, že ten anděl strážní, co nade mnou stojí, tak funguje velmi dobře. Pár přátel mi doneslo vlastně takovou tu tyčku na focení, takže teď už jí mám v zásobě tři. Legendární. Takže říkám, že už to nenoste, protože jako tři stačí, jako a už mám jednu na Moravě, jednu tady a tu třetí ještě něco vymyslím, asi do auta. Tak jste to slyšeli. A co vy? Děláte selfiečka? Jo, tak občas, když chci, tak asi někdy jo. Ne, skoro téměř vůbec. Já tady to nepraktikuju. Vůbec žádný selfiečko jste si nikdy neudělala? Jo, to jo, ale to bylo před pár lety. Já to nefotím denně, ale jako třeba... Týdně? Hele, jednou měsíčně, dejme tomu. Kolik jsi měla nejvíc lajků na fotce? Já lajků, no tak já zrovna nemývám moc lajků, myslím, že 40 nejvíc. Já měla 113. Moc ne, jako třeba 20, a byl jsem rád, jako... Tak selfie nefotíte jenom vy, ale třeba i náš budoucí pan prezident. Tak se budu těšit u dalšího dílu a mějte se. Čau.